Právě před mnou chvílí začaly vánoční trhy v Hradci Králové na Masarykově náměstí. Budou až do 22. prosince. Budou otevřeny denně od 10 hodin do 18 ve všední dny a v pátek, v sobotu, neděli až do 20. hodiny. Máme tady přes 70 prodejců s tradičním vánočním zbožím a s bohatým občerstvením. A letošní novinkou je Betlém, který je tady za mnou, a taková zajímavost je, že mistr sochař bude tady na místě řezat další postavy do tohoto Betlému, takže za několik let bychom měli mít v podstatě velký Betlém s několika postavami. Kulturní program bude probíhat zase v pátek, sobotu, neděli. Začínáme buď to v 16 nebo v 17 hodin. Představí se jak hradecké soubory, zejména pěvecké sbory, základní umělecké školy, ale budeme tady mít i také divadlo.